Vítejte tentokrát v Bradavické knihovně, ve které nás čeká poměrně krátký průzkum, protože tady tím, že jsem vyhrál zase bitvu tady s tímto šachovým mistrem, tentokrát mistrem z Havraspáru, tak nemám důvod tady toho příliš mnoho procházet, protože toho tady prostě pro mě příliš mnoho není. A uvidíte to, že to bude poměrně rychlé. Co my tady můžeme udělat, je tady zvednout tenhle ten brk a nechat ho prostě odletět. Jak vidíte, tady se nachází taková velice zajímavá věc na tom stole. Vidíte, že jenom tohle nám přidalo strašně moc. A to je lenčina další věc, kterou musíme najít. A je to pochopitelně... Je to pochopitelně ta hlava, kterou si nasadila na sebe, aby mohla fandit Nebelvíru. Tady je poslední skrytý balíček Freda a George, který mi chybí, pokud se nemýlím. Je to tak. V naší tajné místnosti najdeš spoustu nových věcí. No, a jestli tě chvilku poslechnu, už jsem tě ignoroval dostatečně dlouho. A máme všechno, no, tady knihovna je strašně easy, na to tady vám stačí vlastně jenom tenhle prostor, ten zbytek, tam prostě nic není. A samozřejmě získat ještě heslo. Co my teď uděláme je, že projdeme i tady tohle druhé patro. Dneska, před každým minulým dílem jsem si tak nějak připravoval plán, co vlastně budu prohlížet. Dneska jsem si řekl, že to nechám prostě osudu. A jak jsem si tak prohlížel i statistiky, tak to vypadá, že už těch dílů v průzkumu příliš mnoho nebude, protože už se velmi rychle blížíme k dokončení téhle hry na úplných 100%. Tady máme šedou dámu, která si teďka bude proplouvat tímto koridorem. Nevím, na co si stěžuješ, Hermionko, vždyť tě úplně minula. Tak, tady ze stěny vytáhneme zase tenhle ten, jak to říct, tuhle tu desku, no plaketu, ke které vždycky musíte přijít a mrknout na ní. Říkám, to opakuju se, ale prostě strašně mě mrzí, že zrovna tahle věc, kde mohli být, jako říkám, tam stačilo říct jenom prostě tenhle a tenhle získal odměnu za, já nevím, za fanfarpálový zápas a byl bych spokojený. Co tady ty lampičky, ty nejdou rozsvítit? Já bych předpokládal, že půjdou. Tak to, já si myslím, že by měly jít tady, nahoře jsou ty lampy, jak to postupuje, 41%, no dobře, když tak se sem vrátíme, možná jako jedny z mála nebudou třeba tady tyto rozsvěcovat. Opravíme tady květináč, výtečně. A tady zase zapálíme tohle a mrkneme na to rovnou. Tak, tady bude asi ukrytá další figura. Tentokrát je to, pokud se nemýlím, střelec, by tohle měl být, z kouzelnických šachů. A tudy můžeme jít nahoru, máme 51%, ale druhé patro ještě, pokud vím, jsou asi tyhle schody. Něco, za co získáme další. Takže se podíváme ještě tady dole. Jsme pořád... Ne, tahle už je učebna bylinkářství, tak tady už jsme byli. Tak v tom případě... Ahoj. Musíme ještě něco tady spáchat. Myslíš, že by mohlo vypadat ještě hloupě? Když půjdu tady, tak nevím, jestli náhodou zase taky se už nezmění místo, na kterém se nacházíme. Protože přece jenom vylezu do vyššího patra, tak tohle už asi není druhé patro. Jako může být druhé patro na dvou patrech? Což je? Zdravím, Harry. Každopádně teď už ale asi... No, tudy se dostanu k učebně... Toho, no, sakra. Obrany proti černé magii, ale tak tam zatím jako nechci. Dopadneš jako Harry Potter. A tady je taky socha, aha. Tady máme tentokrát věž. To vypadalo tak nějak, že tam nic nebude, ale ono přece. Jen 54? Ten přijde strašně málo. Tady něco musí přece být. Nedá se na to začarovat. Na některé se možná dá čarovat víckrát, to mám pocit, že možná taky někde šlo. No, půjdeme nahoru, zkusíme, no budeme prostě pátrat. Druhé patro je dost rozsáhlá část, teda evidentně. Tady, jo, my totiž můžeme, teď už jsme
učebna obrany proti černé magii, ale když slezeme dolů, tak budeme zase na druhém patře asi. Ono je to asi takhle rozsáhlé, jo, takhle to bude. No, aspoň máme další oblast, do které půjdeme dál. Rozhodně můžeme totiž prohlédnout tuhletu učebnu. Je, já teď jsem udělal chybu, protože no, to je jedno. No, to je jedno. Počkej, kde to jsme teď? Učebna obrany proti černé magii. Teď jsme na vysutém mostě, pane bože. Jo, ono druhé patro totiž může být ještě přístupné vlastně z jiného místa. No tak vyřešíme vysutý most, když už jsme tady. Tohle je velice jednoduchá část, tady prostě jenom potřebujete očarovat tady tyto hovadiny. Opravíte tady tohle a vylezete na to a měli bychom být komplet. Yes. Ukažte nám ten výhled nádherný, no, na ten sovinec. Starýka vypadá dost divně. Evidentně je to jenom nějaká 2D textura, bych řekl. Doufám, škoda. Že Henrika je v pořádku. Já myslím, že je OK. Uf. Tak, když si nahlédneme, jak jsme na tom. 76%, takže ještě asi tady vyplašit vrány. Nebo co nám tady ještě může chybět vůbec? Tady bude vrána nějaká ještě ne, jasně. A máme 100%, OK. Tak, necháme si doletět do nás ty potvůrky. A tohle je ještě druhé patro? Ne, tohle už je třetí patro, takže... Jo, tady máme skoro bezhlavého Nika, tak toho budeme zachraňovat až někdy jinde. Ale tam já nechci teď, já chci... Potřebuji poslat 30 dopisů. Pomůžeš mi sehnat nějaké školní sovy? No tak, když už jsem tady, tak víte co, tak vyřešíme rovnou tu učebnu. Tady můžeme, no, já to udělám při jednom. Teď musím úplně nahoru. Protože když to uděláme, tak tím pádem budeme moc dole uklízet. Tady co je strašně nepříjemné, že to musíte prostě schazovat takhle postupně dolů. Ono vám to víceméně sjede vždycky až na tady tuhle tu plošinku. Tak do toho... Takže to zase schodíme. Proč to dělám je samozřejmě, protože jsou tady na zemi kaluže. A my je potřebujeme vytřít. Ten bordel. A tady myslím možná ještě jedna někde. Není? Není. Není? Tady můžeme prohlédnout sochu, která je velmi zajímavá svou historií, jak vidíte. Tohle je jedna z funkčních chodeb do medového ráje. Škoda, že některé chodby jsou teď zablokované. Měli by říct domácím skřítkům, aby je čistili. A jak by si je chtěl čistit? Já bych nechtěl, ale já nejsem domácí skřítek. Tak, myslím, že tahle větička Hermionku mohla lehce vytočit. Nicméně, my můžeme zase nahoru. A když už teda jsem se pustil do řešení této učebny, tak to uděláme při jednom. Myslím, že můžeme i do kabinetu Umbridgeové, když už je pryč mrcha jedna. Tak to aspoň splníme. A pak se vrátím do toho druhého patra, což jako fakt reálně si vůbec nepamatuju, co tam ještě mám sakra dělat, takže to bude hodně složité. Tak. Aha, navštívil jsem všechna známá místa, ale tady už jsem musel být, ne? Možná tím, že jsem tu byl pod neviditelným pláštěm, se to nepočítalo, nevím. Toto asi můžeme šuplíky vytahat. Tady v některé lavici se potom... bude asi ukrývat jeden takový Vlkodlaci. Zajímavý tvor. Umbridgeová tady určitě učila třeťáky. Víte, že pomáhala protlačit přijetí zákona proti vlkodlakům? Kvůli tomu teď profesor Lupin nemůže sehnat práci. A jak říkám, ono prostě tady tohle, co já teď dělám, byste měli dělat v průběhu hry. Takže prostě z toho důvodu je to takové teďka, no, že vám to říkají fakty, které by vám to řeklo spíš v průběhu hry. Tady můžeme něco prohlédnout? Jo, Lockhartův obraz. Zlatoslav Lockhart. Teď bych si dokonce přál, abychom ho měli zpátky místo Umbridgeové. Ou, tak tohle jsou hodně silná slova. Počkej, Wingardium Leviosa. Tady to možná takhle jde, že musíte všechny ty lavice... Takhle, jo, tady něco takového bylo. Jo, tady něco takového je. Že musíme udělat takovou řetězovou reakci. Uhni, Ronalde, já musím všechny lavice dát do tady tohohle stavu. I tuhle tu zadní bych rád.
Tady tu hru. Tak. Tady tu prostřední ještě. Tak. Tady tuto. Šup. Ještě tady tuto. A tady je. O tom jsem jedna. Já taky ne. Možná, že jde i chytit ten rarach. A teď myslím, že můžeme začarovat jenom na toto a ono to všecko spadne. Ne? Nebo možná ještě nemám jednu vepředu, ukaž. Jo, ještě jednu vepředu nemám, tak proto to nefunguje. Počkej, knihy teď nechci, já chci... Já bych rád úplně tuhle lavici, tak přesně. A teď. Přesně toto jsem chtěl. Tak a ještě tu druhou stranu. Než se budu věnovat tomu zbytku. Accio! O teda depulzo, ne accio, tak. Bomba! Super. Další úroveň. Uršlo nás dojde informovat, nebo tentokrát ne? Nebo musím dát X-kou toho? X-ko, aha. V té míst... Dobře, já ti věřím. Tady ještě určitě můžeme něco s těmahle knížkama udělat. Jenom by se na ně Harry mohl otočit. A tady ten stůl vytáhnout, že by? To jsem taky ještě nedělal. OK, to nic. Co tady? 93%, takže to bude něco hodně easy. Co tady ještě jsem takového neudělal? Možná, říkám, nejde chytit ta mrcha. Nejde chytit rarach. Fred a George nejsou... A k čemu jim? Možná sice nezvládnu. Ale běž do řítí, já potřebuju tady raracha chytit. To jsem udělal. Co by tu ještě takového? Nebo že by do toho ještě... Jo, ty stoly možná, jasně. Ještě tenhle prostřední. A teď, když na jeden dám depulzo, tak se zase zavřou všechny, ne? To bude určitě tak. Nebo že by ne. Uhni, Ronalde. A ne na lavici. Tady na ten stůl. Toto je taky vždycky. Když je moc prostě objektů. Když je moc objektů v té místnosti, tak vy prostě nemáte vůbec šanci zamířit na ten objekt, na který byste chtěli. On to fakt nejde jako. A nebo ta učebnice, nemůžu se na ní podívat? Tady to se na stole, takové nápadné tady hodně. Ne? Tak ne. Tady už jsem se díval přece na Lockhartíka. Tam už jsem Lockharte... prohlédl si důkladně. Tak to zasunu zpět. A zkusím jít ještě tady dozadu, ale... Můžeme vlézt sem, to vím. Můžeme vlézt teďka Cambridgeové. Tady to bude asi krátký proces. Wingardium Leviosa! Tady spálíme nějaké dokumenty mršedné. To si pamatuju, že tady je rozházené, že to se má spálit. Nevím, co to má, nějaké ty svoje vyhlášky dementní. Tak a ještě, jo, obrátíme jí kočičky. Koťata? Spíš by se k ní hodili štíři nebo ropuchy. To je pravda, každopádně... Každopádně o to už jsme se postarali, teď hodíme... tenhle list sem ještě a máme to. Tady zakryjeme ještě koťata. Tady by měla být koťata ještě, která zakryjeme. Ano. Jaké růžové to solfá tady má, že? Potvora jedna. A tady ještě můžeme prohlédnout tuhle truhličku, nebo ne? Ano, to je ta, kterou si určitě pamatujete ze čtvrtého dílu. Když nám Moody ukazoval praktická kouzla. On to totiž nebyl Moody, tak celkem chápu, proč si stěžovali, když to byl smrtí. OK, takže kabinet máme teda komplet fertig, ale...
Tady nám pořád něco stále chybí a já nevím, co to je. Aha, i z druhé strany tabule. Jo, takhle. Tak to už jsme komplet, ne? Jasně. Tak já mizím, tady už nejdu. Tady už nejdu, až příští rok. Ký? Jo, to je učebna paní profesorky, tam nejdu. A tohle by mohlo být druhé patro, yes, tak tady je to takhle, proto, tohle je to tady takové zmatené. Jo, tak to tu je, tak teď už to odhalíme bez problémů určitě, no. Tak, vyprášíme koberec. Zkusíme se podívat, jestli tady pod některou z těchhle není nějaký ten ukrytý kus šachové figury. Výtučně. Tak, tady taky ne. Tady žeby. A tady? Taky ne, tyjo, kde to je? Tady musí být ještě někde ukrytá, ne? A ona bude tady, no, to je jasné. A tady máme stříbrnou věž tentokrát. Nebo respektive jako v barvičkách by měla být bílá, ale když jsou šachy stříbrné a zlaté, tak asi ne. Tak, ale... Já to chci opravit, já nechci, proč to, to by nemělo vůbec jít, ne, Wingardium Leviosa na tady tyto věci. Žabý kuk. Tam je žabý kuk. Co tady ta díra do toho? To se tady jako můžu podívat? Co to tady je? To vypadá velmi zajímavě. Tady byl další. No jistě. Tak, tady máme teda tím pádem další sochu. Tady jsou takové ty zavřené dveře, na které už jsem se kdysi díval. 76%, jo. Ale tady už je vstup na viadukt, ne? Jasně. Tak tady už jsme byli taky, že? Tak tady máme 100%. No, takže já zase to v tom druhém patře stále ještě nevím. Tady co? Aha, tady ještě je. Tady se ještě ukrývala mrcha jedna. Ale pořád to ještě není vše. No. Co ještě jsem tady nemusel udělat? To mi řekněte, jako. Co ještě jsem na tomhle patře nedělal? Jo, tady jsem nešel na tuhletu část, jo, tak to je jasný. Zachráníme žabíkuka. A co to mám rozbit? Nebo co s tím mám dělat? Jo, tam ale nechci, počkej, a to jako na to furt můžu kouzlit, na ten... Jak to říct? Vždycky na to zapomenu, na ten květináč, nebo co to je? A ještě můžu tady to podpálit, aha. Tady to podpálit. Tady to podpálíme. Taky to prohlédnu. A ještě tady toho máme poměrně hodně. Tak. Já to chci zapálit. No, vidíš, že to jde, když se ti chce. Tak a ještě, jestli tady něco se náhodou nenachází. Tady, ještě toto, ještě. Tak, hoříme už i tady. Wingardium Leviosa jde dát i tady. No, já jsem dneska teda ale velmi činný. Dneska jsem toho našel opravdu hodně. To jsem až překvapený. A ještě jsme tady přece jen vynechali jedno místečko. Máme objevené 100% v tomto patře. A teď se můžeme ještě podívat sem, kde nám tady pochrapuje ufňukaná Uršula. A tady můžeme najít opravdu zajímavé věci. Ahoj, Uršulo. To se mi líbí. Je to tu sice trochu vlhké, ale aspoň se tady ze mě moc lidí netropí legraci. Já jsem čekal, že řekne, že aspoň je taky vlhká, ale dobrý, ještě, že to neřekla. Tady můžeme udělat trochu bordelu. To si člověk aspoň užije. Když může vyplavit všechny hajzle. Šup. Šup. Třetí. Čtvrtý. A pátý, poslední. Tak a máme hotkotson. A tady jsem to nezapálil ještě. Tak, hoříme už všude. Teď nevím, jestli ještě náhodou nemám udělat toto. Ne, to asi nemusím.
Tak, teď ještě zapálí všechny tady tyhle svíce. No, tu už se snažím zapálit 3/4 hodiny. Tak. Tady. A tady. Je to všechno? Ne, vlastně nemůže být ani, protože tady jde odhalit toto. No, a my jsme právě odhalili vstup do tajemné komnaty, dámy a pánové. Další skrytá věc tady v tomto místečku. Uhni! Já bych šel, kdyby zuhl, ty kreténe. Uhni! Já se tam chci podívat, tam jde určitě dát interaction. Nebo ne? Já jsem myslel, že jde. Z některé strany by to mělo být jakože odkryté, ne? Z této ne? Já si myslím, že s tím půjde dát ještě interagovat, ale asi ne, no. Tady to bude určitě nějak s těma kabinankama, já jsem nad tím nepřemýšlel jako v té učebně. To určitě bude nějak tak, že budu mít vždycky zarazit jenom jednu z nich, co třeba tu první. Jo, no, tak to asi bude fungovat takhle. Řekni, že tam není další bazilišek, že ne? No, já myslím, že ne, Ronalde. Když možné je všechno tady v této kouzelnické škole. Se děje věcí, že to bys ani nevěřil, kamaráde. Tak šup. Uršula je, myslím, spokojená. Tak, je to všechno? Je to všechno, takže druhé patro s Uršulinýma hajzdlíkama a se vším okolo máme také hotové, takže už nám toho opravdu příliš mnoho nezbývá. Můžeme se podívat. Momentálně jsem na 91% hry, což znamená, že příště se možná podíváme už jenom na jednu poslední část, to ještě uvidíme. Já jsem myslel, že to bude hodně pomalejší, ale evidentně není. No, uvidíme. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme buď u dalšího videa z Harryho Pottera, nebo u nějakého jiného pořadu na tomto kanále.